věděli jsme, že nás čeká těžký soupeř. Samozřejmě nevyvíjelo se to utkání pro nás dobře, když jsme obdrželi první gól, ale do poločasu jsme to dokázali otočit. Prostě s klukama jsme zabrali a vyústilo to v ty dva góly. Do druhé půlky jsme vstupovali s tím, že prostě začneme být stejně napadat, být stejně agresivní, ale Plzeň nás zatlačila, přidala dva góly, otočila vývoj utkání a pak už hrála to, co potřebovala. Nehnala se nikam dopředu, jenom na nějaké breaky, takže měli jsme tam příležitost ještě po rohu, kdy Mukanza mohl dát gól, ale letělo to těsně vedle, což byla škoda, takže kdybychom uhráli bod, tak si myslím, že by to bylo pro nás dobrý výsledek a je to škoda, no. Jsem z toho trošku zklamaný, ne protože bychom jako prohráli takhle, ale z toho vývoje utkání, kdy jsme vedli a dá se říct, že jsme byli vlastně ve výhodě. Mohl bys nějak popsat tu svoji branku? Tak tam byl, už ke konci poločasu bylo vlastně minuta nastavení, tak tam byl odražený míč, vlastně šel do něho Roman Fischer, já jsem si křikl, že si to vemu, protože jsem byl čelem k soupeřové brance a pak jsem ten balón nějak zkrotil a běžel jsem směrem k soupeřové brance, měl jsem tam docela dost prostoru, no a všiml jsem si, že jsem už na vápně a přede mnou dá se říct ten obránce nějak moc neblokoval, takže jsem jako se snažil umístit střelu na zadní tyč, ale taky dát nějakou razanci do ní a padlo to tam, jak to tam padlo, takže jsem za to rád, ale nevedlo to k nějakému tomu týmovému výsledku, což mě mrzí asi za všechny kluky tady v kabině i za trenéry.